Přátelé, ahoj, jsem Lukáš, zdravím vás z cestujklasikou.cz. Teďka se díváte na úplný závěr akce, která se jmenovala Z Lázní do Lázní. My jsme teďka na posledním stanovišti v Lázních Slatinice. Veškerá naše technika, veškerý náš vozový park, který jste třeba viděli i v předchozím videu v upoutávce na tuto akci, fungovala znamenitě, krásně nás vozí celý dnešek po všech těch třech lázních. Skalka, potom Zámecký park, Čechy pod Kosířem a teď sem, Slatinice. Jestli vás ta myšlenka zajímá, tak si pusťte zbytek tohohle videa, nabídne vám tam střih toho nejzajímavějšího, co se tady dalo vidět a zažít. Pro všechny, co jste tuto akci zameškali, veliká škoda, byla fakt skvělá. Přijďte rozhodně příští rok, protože všichni věříme, že se to bude celý opakovat, jako už asi snad po 13. A kdo budete chtít, rozhodně koukněte na náš web, na naši půjčovnu, nebo do našich inzerátů na skladový auto, protože velká část z nich je dneska tady. Pojďte to zažít, pojďte to ochutnat, pojďte zjistit, co vlastně znamená, když se řekne cestuj klasikou. Ne, vůbec ne. Budeš si něco dát? Další do sbírky. Díky za sledování, pokud vás to bavilo, dejte videu palec nahoru, přihlašte si odběr, protože na našem YouTube kanálu nebudete nacházet jenom záběry z takhle uchvatných srazů, ale i různý videa z naší půjčovny, nebo videa z našich skladových aut, a nebo různý další šílenosti. Takže palec nahoru, přihlásit odběr, lajkovat Facebook, ať víte, co znamená, když se řekne cestuj klasikou.